Nápad. Antarktida. Z Antarktidy připluje obrovská loď. A v té obrovské lodi bude schovaná ohromná spousta sněhu. Sleduj prasa. Praša. A v té ohromné hromadě sněhu bude schovaný mu nejlepší kamarád, lední medvěd. A ten zařve mohutným hlasem. Ten zařve ještě mohutnějším hlasem. Tak teď bych potřeboval od vás pomoc, tak já to odpočítám. 3, 4 děti, ano. Až řeknu teď, tak všichni medvědovi pomůžeme, jo? A ten zařve ještě mohutnějším hlasem. 3, 4 No, jsem si to představoval trošičku jinak, navíc. Takže ještě jednou nahlas a všichni. 3, 4 Medvědí řev spustil lavinu. Lavina se valí na loupežníky. Loupežníci utíkají, co jim síly stačí. Lavina je ale lavina. Lavina zavalí loupežníky. Je zmrznou na rampou. A já jsem ještě nevěděl, že by rampou opékal prasátko. Co ty na to? No já nevím. Víš co, Šandore? My potřebujeme plán. No. Bez plánu to nemůže fungovat. Když máš plán, tak jdeš podle plánu a všechno jde jako po sádle. A my máme nějaký plán. Sežrat zelený prasátko. No, to je dobrý plán. To je dobrý plán, ale ještě by to chtělo něco. To je hezký plán. Ještě se na ně půjde. Plán. Plán A. Nalákáme ho na žalu. To není můj. Co to je? Lepší plán, lepší plán. Plán? Plán B. Nalákám na žalu. Jsem ti to říkal od začátku. My potřebujeme pořádnou léčku. Víš, léčka, to je pavěčku, jak říkal můj táta. Pořádně pečený prasátko. No to taky. Pořádně podlá přetvářka, Šándore. No. Si musíme nasadit. Musíme nasadit veselý úsměvy. Jsi nemocnej? Ne. Tak si to sundej, dej si něco lepšího. Prosím tě, vidím, hej. No, hele. No, tak, a jdem se vytvařovat. Počkej, ještě si musíme nasadit hodný oči. Yeah. Jak vypadám? Jako moje babička. Hele, Šandore! Další část plánu je.